Běh na dlouhou trať? Nebojte se, běhat po dlouhé trati nemusíte. Ovšem, kdo by měl zájem, může doběhnout za osobitou výstavou Víta Vejrašky s názvem Běh na dlouhou trať. Tato prodejní výstava našla zázemí v ekocentru. Dnes v ekocentru Brniště zahajujeme vlastně výstavu pana Vejrašky. Co všechno za obrazy můžeme zde dnes vidět? Tak zde můžete vidět obrazy zhruba z posledních dvou, tří let. Máme tady dvě takové hlavní linie. Ta jedna představuje mé okouzlení krásou ženy. Žena jako věčná inspirace umění. Jak říkal Jan Šturza, žena je cesta. A ta druhá linie jsou obrazy, které jsou silně abstrahované a vždycky je tam Nějaká spirituální tematika, mm -hmm. je to vlastně téma hledání, hledání cesty, hledání smyslu lidského života, a dalo by se říct, že to je vlastně hledání světla. Mm -hmm. Světlo jako symbol naplnění věčnosti, absolutna, prvotní podstaty. Mm -hmm. Dalo by se říct, že tyto dvě témata jsou vaše stěžení témata ve vaší tvorbě? Určitě určitě by se tady dalo říct, a ono to tak vybruje mezi oběma těmi tématy, jako když moc ulítávám do těch nebeských výšin, tak vždycky to téma ženy je jako země, mě územní. Tak, dovy jsme se vrátili k počátkům vaší tvorby. Jaké byly? Počátky mé tvorby, já jsem z Prahy, takže jsem vystudoval Pražskou akademii výtvarných umění. Když jsem byl hodně mladý, tak jsem byl okouzlen surrealismem. Mm -hmm. A teď ještě to bylo zkombinované s expresionismem a potom později gestickou abstrakcí a to všechno dohromady. Takže já jsem, třeba když jsem byl na tý, ještě na té akademičce, tak jsem maloval, tak jako hodně je jedna moje sběratelka to nazvala fyzickou malbou, jako jak se prostě snažíte dostat dovnitř. A na to potřebujete velký formát, takže můžete do toho obrazu vstoupit a úplně jako fyzicky se zmocňujete té hmoty a, a, a toho tématu a úplně tou fyzickou akcí se do toho dostanete a pak to pozorujete a zase zapojujete fantazii a něco v tom uvidíte a teď to začnete rozpracovávat. Mm -hmm. Ale postupně se začaly objevovat i témata, který, že máte prostě nějaký téma, který zpracováváte už bez tady té fyzické akce, ale pořád je to tam nějak přítomný. No. Mm -hmm. Takže jste prošel vlastně velkou změnou, si myslím, vaše no, určitě, tvorba. Určitě je to Co bylo takové je stěžení tam? Takové jako ukáznění, takové jako uklidnění, neuvěřitelné. I, i, i ta barevnost se, jako kdyby se ta duše naplňovala. <laughs> Teď to bude znít. Jako... S tím poznám, jako kdybyste se naplňovala tím světlem, tak se to objevuje i na těch obrazech, že oni jsou pořád světlejší a světlejší a začínají se vznášet. A já, když maluju, já, když maluju tak se někdy přistihnu, že jsem několik centimetrů nad zemí a musím si dávat dobot, jako Emil Zátopek, když trénoval, tak si dával závaží, jo. A potom, když vyběhl, tak letěl tak já si dávám, když maluji, taky takové olověné vložky do bot, aby mě uzemnili a abych neuletěl. Mm -hmm. A konce pro zajímavost, když jsme restaurovali u nás, že bydlím na chalupě, mm -hmm. tak tam byla taková stará garáž a my jsme z toho udělali dětský pokojíček a já jsem tady pro tu příležitost levitace jsem si tam udělal takový otvor Aha. ve stropě, takže je opravdu možné se tam vznést. Dalo by se tedy říct, že vlastně při tvorbě vašich děl je to pro vás relaxace, dalo by se říct i meditace? To je všechno. To je prostě naplnění, to je, to je smysl mého života, ale v této zemi. Se člověk těžko uživí tímhle způsobem. Takže já jsem teďka půl roku pracuju, takže jsem vůbec eh, nemaloval, a teďka jsem dva dny maloval a byl jsem v ráji. Mm -hmm. To je prostě všechno, to je, je nádhera.